OK, so Garte, bude mluvit česky nebo anglicky? Anglicky, prosím. English, OK, so, takže horší pro mě, a jdeme. Gart, we had an interesting game today, just finished, and we won the game 5-0 against Uhří Němez. What do you think? It was easy game? Oh, no, I think it was not that easy. I think we played pretty well and we created a lot of chances. In the last game we played, we probably created twice as many chances. We're playing pretty well, and I think that with a little bit more luck, we could score a lot more goals. More goals. Also, we can talk about your penalty in the first half. It was a little surprised that you showed the penalty, because the games before, Tomáš Poláček was scoring penalties, or Tomáš Pešír, and you took the ball and you missed. So tell me, what was the problem? No problem at all. I'd missed a couple of games and I wanted to get my goal scoring back on, and I took the opportunity. Hit it a little too hard and caught it pretty sweet and I missed. That happens. But I scored a goal later on and I'm okay with that. It's you don't score every goal you shoot, but you know, you try. It was also pity, because after the penalty you have big chance and you hit the post, if I remember well. Yeah, you know, it happens. You know, you just keep shooting and keep shooting and keep shooting, and sooner or later they're going to go in. So. So you were happy second half when you score your goal, that you helped the team with the score? Oh, of course. You know, it's funny how that works. You know, you hit the good shots and they don't go in, and then you get a little bit lucky and the ball goes in the top net. You know, what can you do? You just keep shooting. But 5-0 is nice result, but in our situation, nothing done, because we still must get higher in the table to be sure. So what do you think about the end? We have still 5 games to the end. Well, I think we're playing well. That's the key. I mean, we won 3-0 last game, could have been 7. We won 5-0 today. I mean, we're playing well. We just need a few good bounces, and I mean, 5 games is 5 games. You know, if we keep winning, we have the best chance possible. And your last question, your injury, your leg is fine now? Yeah, it took about 6 weeks, showed up out of the blue and has disappeared. I feel 100% and just a little rusty on the shooting, but I feel good. Okay, so congratulations to today's victory, and I hope we will continue in this way in the last 5 games. Well, thank you very much. So next for the interview is Tomáš Pešír. Tome, promiň, David Gard před tebou, takže nezob se. Ty jsi chtěl mluvit polsky? No. Polsky, já ti asi nebude nikdo rozumět asi. No, tak já tam napíšu nějaký titulky a bude to. Tome, ještě prostě ten dres, není nějaký malý ten dres? To je, myslím, toho, víš, domina, takže trošku malé je. Tome, prosím tě, po lehce odlečeném začátku chci krátce jenom hodnotit o tebe utkání, ve kterém jsme porazili Uhří Němez 5-0, kdy ty jsi vstřelil hat-trick dneska, tvůj první hat-trick na kopaní, nevím, kdy jsi naposled vstřelil hat-trick. Každopádně 3 góly hodně pomohly dneska k tomuhle vítězství. Tak já bych spíš zhodnotil ty 2 zápasy venku doma. A nejvíc, co mě těší, že jsme nedostali gól, samozřejmě 8 jsme dali, to je paráda, ale nejdůležitější, že jsme nedostali, a to si myslím, že je ten klíč k dalšímu úspěchu, že když budeme pokračovat bez gólu, tak určitě budeme bodovat, a to je to nejdůležitější v téhle chvíli. Dneska 3 góly, znovu se vrátím k tomu, kdy jsi naposled dal hat-trick. No už to nějaký měsíc bude, no, teď si nevybavuju přesně, myslím si, že v Chlapek jsem ještě nedal, no. Nějaký měsíc. Pár měsíců to bude, no, musím se podívat do kalendáře. Takže určitě radost velká, protože tyhle góly byly moc důležitý. Tak hlavně jde o to, šlo o ten první gól, protože jsme se trápili, měli jsme šance, měli jsme penaltu, nedali jsme. A takovýhle zápasy samozřejmě, ono to vypadá, že máme nějakou převahu, ale nejdůležitější střed první gól, protože myslím, že kdyby byla půle první 0-0, tak bychom se trápili o hodně víc druhou půli, a myslím, že ten první byl nejdůležitější. Překvapivě trošku si nevzal penaltu ani ty, ani Tomáš Poláček, když jste dávali góly z penalt v minulých zápasech, vzal si to Gard, trošku tady vysvětloval, že chtěl si zase zvednout sebevědomí střelecký, ale tak to si vzal balón a šel, nebo jak to bylo na tom hřišti? Tak hlavně byla penalta na mě, až byla na mě, tak já jsem si myslel, že to vezme poli. Zas na druhou stranu jsem říkal i trenérům v poločase, že Gard tady taky penaltu kopal a dal, takže já nevidím problém v tom, proč by si ji neměl zít. OK, takže a nezatrnul ti, když jsi penaltu nedal, bylo to teda, ten začátek se nenastartoval, jak jsme si představovali? Tak ani ne, tak já jsem věřil v to, že prostě tady přijela Uhří Němez, že to zmákne, zvládli jsme to a už bych se k tomu nevracel, prostě vyhrál se 5-0 a jdeme dál.
Takže další zápasy jsme naladěný, takže budeme s pokorou do dalších kol a sbírat další body, aby jsme to dotáhli. Tak to je jasný, hlavně půjdeme s pokorou, to je první věc. A druhá věc je, že jsme se naučili hrát bez gólů, co jsem říkal už, a naučili jsme se je dávat, i když těch šancí máme o hodně víc, ale myslím si, že máme na čem stavět a na Čavku můžeme jít absolutně s čistou hlavou a pro tři body. Přece jenom jsme se přiblížili tomu prostředku v tabulce, ale zase bez té série se k ním nedostaneme úplně. Ne, tak my nemůžeme koukat na to, jestli jsme teď dvakrát vyhráli, že ještě spousta zápasů před náma, tady je cíl jasný, se zachránit, a myslím si, že v našich silách to je, takže myslím si, že to dobře dopadne. Tome, děkujeme, se těšit. Obroš, díky. Tak, Ondra Bajar, Ondřej, vítáme tě u rozhovoru premiérového v této sezóně. Taky vítám. Prosím tě, Ondřej, tak utkání dneska, když jste naskočil jako střílející hráč a prezentoval se s výbornou střelou, která si vysloužila potlesk diváků, pod břevnou brankář to až možná náhodně chytil. Je to škoda, docela mi to sedlo, zaplavala, mohl být gol, no. Tam Čihy tam na tebe potom už teda nekřičil, protože ta střela byla fakt nádherná a asi možná, kdyby ta střela nebyla taková, možná si od něj něco schytal, že jsi mu nehrál. Je to, jak říkáš, no, byli jsme, myslím, že 3-2, takže bylo potřeba zakončit a trefit bránu. Každopádně, ty jsi byl teda ve finále na hřišti, když se to dotáhlo na 5-0, viděl jsi část zápasu z lavičky, část hřiště. Byl to jednoduchý zápas pro Kopaniu dneska? Jednoduchý nebyl, je dobře, že jsme to zvládli. Ze začátku se nedá penalta, myslím, že všem skočilo do hlavy, nedáš, dostaneš, ale 5-0, dostali jsme to tam pětkrát, takže máme 3 body. Není ti líto, že jsi tam ve finále tomu přispěl nějakou brankou, měl jsi tam ještě, pokud si nemýlím, jednu nebo dvě možnosti? Měl jsem tam ještě jednu příležitost, měl jsem na gól, moje chyba. Vyhrálo se naštěstí, takže příště si na to dám větší pozor. Každopádně, prosím tě, 5 kol do konce, jak to vidíš? Bude to drama asi? Musíme bojovat, no, situace je těžká. Tabulka zatím mluví proti nám, musíme vyhrávat a uvidíme, jak to dopadne. Ty jsi naskočil vlastně do A týmu, jsi se prokousal z Bčka. Jak se ti vlastně tady to líbí, dvě soutěže vejš, jak jsi spokojený prostě vůbec s tímhletím tvým posunem a s množstvím minut odehraným v A týmu? Tak já jsem rád, loni jsem chodil pomáhat klukům, protože to tady bylo těžší, bylo jich málo, byly zranění. V zimě už jsem udělal svou přípravu s nima, trenéři mě tam dávají, dostávám se tam většinou ke konci zápasu, ale necítím to, že by byl čistě jenom náhradník, prostě jsem alternativa. Jsem s tím spokojen takto. Ondro, my ti děkujeme a prostě držíme palce, aby do konce sezony ještě si dal nějaký důležitý gól a pomohl Kopaní k záchraně. Děkuji.